99. díl Alza Tech News je tady a s ním už i tradiční nášup novinek ze světa technologií. Dneska se společně podíváme na prostorový 3D displej od Sony, na chytrý ubrus a nebo třeba na novou kapesní kamerku od DJI. Zatímco si poslední roky ještě stále zvykáme na headsety pro virtuální a rozšířenou realitu, tak Sony už kouká dopředu a pomýšlí na blízkou budoucnost, ve které bychom si mohli pocit z VRka užívat pěkně bez headsetu. Tak se to tedy alespoň jeví podle nedávno odhaleného projektu s názvem Sony Spatial Reality Display. V podstatě jde o 4K obrazovku o uhlopříčce 15,6 palců, která umí vytvořit kýžený 3D efekt bez nutnosti nošení jakéhokoliv headsetu nebo brýlí. Člověk tak při sledování obrazu má pocit, že se daný předmět před ním vznáší v prostoru a mění tvar podle toho, z jakého úhlu se na něj dívá. Obrazovka je totiž vybavena celou řadou senzorů, které sledují polohu našich očí a zařízení tak umí v reálném čase dopočítávat 1-2K obraz pro každé oko. K tomu je samozřejmě potřeba pořádný výkon, o který se v tomto případě stará i7 procesor od Intelu a grafická karta RTX 2070 od Nvidia. Taková obrazovka bude mít hodně využití, ale už teď může ulehčit život třeba designérům a modelářům, kteří tak mohou na své projekty nahlížet z různých úhlů. Bohužel ale na hraní her to zatím nebude. Přesto ale, pokud vás tento prostorový displej od Sony zaujal a chtěli byste něco takového domů nebo do práce, tak si ho budete moci koupit už v listopadu, a to za lidových 140 000 korun. Trvalo to téměř 2 roky, než jsme se dočkali druhé generace gimbalové kamerky do kapsy DJI Pocket 2. Nyní je už ale konečně tady a přichází s několika významnými upgradey, které napravují většinu nedostatků z původního modelu. Asi nejdůležitějšího vylepšení se dočkalo audio. Pocket 2 se tak pochlubí rovnou 4 mikrofony, které slibují lepší snímání zvuku a vůbec kvalitnější audio jako takové. Dále se zvětšoval i samotný 64 megapixelový snímací senzor na 1/1,7 palce. Kamerka sice i nadále nabídne možnost natáčení videí až ve 4K rozlišení při 60 fps, ovšem nově zde přibyla možnost až 16-násobného zoomu a do budoucna bychom se navíc měli dočkat i podpory natáčení HDR videí. Dále se zlepšovala stabilizace videa, zaostřování a k tomu sem přibylo i několik nových funkcí, jako třeba standby režim pro rychlejší spuštění kamerky. Design jako takový zůstal veskrze stejný, ovšem rukojeť, ta je nově modulární a lze tak k ní nově připojit třeba malý stativ, reproduktor anebo bezdrátový mikrofon. Nové DJI Pocket 2 se tady jeví ještě jako ideálnější vlogovací kamerka než ta první verze a prodávat se bude za 9999 korun. Jakmile se nám tahle ta věcička dostane do rukou, tak si ji i hned zrecenzujeme. K vybavení do chytré domácnosti patří celá řada příslušenství od chytré zásuvky přes všelijaké senzory až po hlasového asistenta. Asi nikoho by ale nenapadlo, že součástí Smart Home se v následujících letech stanou i ubrusy. Vědci z Microsoftu totiž nedávno konečně dokončili vývoj chytré látky Capacitivo, která umí rozpoznat jídlo, pití a vůbec celou řadu předmětů, které na ni postavíme. V nedávných testech se tomuto chytrému prostírání podařilo správně rozpoznat téměř 95% všech předmětů, což je výborný výsledek. Na první pohled se něco takového může jevit jako zbytečnost, ale opak je pravda. Takový chytrý ubrus vám totiž třeba dokáže ušít recept na míru podle dostupných potravin, anebo nám například připomene úklid špinavého nádobí. Stejně tak může pomoci i při placení, anebo dokonce i měření kalorií. To všechno díky citlivým senzorům zabudovaným v látce. Výraz ubrousku prostři se tak rázem dostává úplně nový rozměr a je jen otázkou času, než se takové chytré prostírání stane součástí našich domácností.
Letošní rok se smartphonům značky OnePlus celkem dařilo. A především pak model 8 Pro si vedl doslova na výbornou. Přesto ale výrobce míří ještě výše a v budoucnu se chce stát Androidem číslo 1. Příští rok tedy můžeme očekávat nášup devítkových modelů a první základní model OnePlus 9 by měl dorazit už v březnu. Jeho přesné specifikace a parametry zatím neznáme, ale přesto se už teďka ví, že OnePlus plánuje ještě výrazně vylepšit svůj fotoaparát, zvýšit interní úložiště a všechny své nastávající modely osadit podporou bezdrátového nabíjení a zvýšeným stupněm krytí. Chybět nemá dokonce ani podpora pořádně rychlého nabíjení, něco mezi 60 až 80 W. To vše ale stále za typicky OnePlusovskou cenu, která bývá běžně nižší, než si třeba za své vlajkové modely říká Samsung. Proslýchá se dokonce, že bychom se mohli dočkat i zmenšeného modelu OnePlus 9 mini. No pokud bude OnePlus i nadále pokračovat ve stejném duchu a tempu jako letos, tak bych se vůbec nedivil, kdyby do 2 let přeskočil třeba i ten Samsung. K fitness náramkům a hodinkám neodmyslitelně patří malý dotykový displej. Honor ovšem pomýšlí na změnu a svůj Band 6 podle všeho osadí velkým OLED panelem, který se má podle všeho dostat hodně vysoko nad jeden palec. Podobným směrem se ostatně ubírá i poměrně nový náramek WatchFit od Huawei a zdá se, že lidé to vítají, takže proč ne? Ovšem ostatní parametry a specifikace fitness náramku Band 6 zatím neznáme a tak si na něj budeme muset počkat až do 3. listopadu. Právě ten den bude zařízení představeno v celé své kráse.